Kulturní dům v Lučíně hostil setkání hasičů se starostou města. Dneska jsme pozvali dobrovolné hasiče, takové přátelské posezení, abychom jim poděkovali za veškeré zásahy, které měli letos při povodních, ať už měsíci květnu, červnu nebo červenci. Hasiči byli nápomocní při povodních nejen na Hlučínsku. Pomáhali nejenom v Hlučíně, v Bobrovníkách, Darkovičkách, ale také na Vrbici, v Kozmicích, Dolním Benešově a v Pudlově. Pozvání přijali zástupci sboru dobrovolných hasičů z Bobrovníků, Darkoviček a Hlučína. Sbíráme také zkušenosti, co si oni představují, co ještě vylepší. Jak je třeba vybavit technikou nebo výzbrojí, výstrojí. Setkání se neslo v přátelském duchu a s upřímným projevem díků. Jako poděkování od města obdržel každý hasič nějaký balíček s upomínkovými předměty. Takže díky moc. Z Lučína Markéta Jeníková.